Takže čaute lidi, zdraví vás Tom 99 a v dnešním videu si tady půjdeme zahrát s mytikama, které byly přidané v... Nevím, kdy ten update byl, ale byly přidané v nějakém updateu. A spadneme si sem, tady je Water Bending mytika, kterou jsem sice hrál, ale přesto je dobrá, takže si sem zaletíme. A v dnešním videu bych jsem chtěl získat úplně všechny tady ty schopnosti, co jsou ve hře v mém inventáři. Takže máme první ze 4. A hned tady se nám spawnula další. Takže můžeme si pro ní hned zajít. Tak jo, už jsem ji našel, je tady. Takže máme hned druhou a to je vzdušná mytika. Hned si ji ukážeme, ale musíme získat všechny 4, takže vyjdeme ven někudy. Tady. A tato mytika můžeme takhle jet ve své podstatě. Nedává to fall damage a můžeme ještě takhle vyskočit. Takže úplně ideální na movement. Protože dneska budeme podle mě hodně jezdit, ale hodně. A podíváme se, kde se spawnula další. Tady je další vzduch, ten nechceme. My chceme tady. Nejspíš. Nebo ještě o jedné mytice, která vím, kde se spawnuje. A to je tady. Máme 3 medkity, takže bychom to mohli přežít. A můžeme se takhle ještě boostovat, ale to nám bere sprint. Ale to nevadí, tady jede další týpek. Úplně nemám zájem fightit. Doufám, že borec tež nemá zájem fightit. Ne. Tak vypneme tady ty NPCčka. Aspoň nějaké matro z toho budeme mít. A ještě tady někdo je, protože má označovací NPCčko. Ale my zdrhneme, protože chci prvně získat ty mytiky, až potom tady je další borec. Prosím, ať po mně nestřílí. Samozřejmě, že střílí. A samozřejmě, že ten týpek za náma jede. To tady teď pojedeme a týpek pojede hned za náma. Nebo toho vzdá. Doufám, že to týpek vzdá. Tak nic, tak ho jdeme vyfightit. No, hlavně, že chtěl borec fightit, ale měl tež. Ale měl dobrou gunu, kterou brát nebudeme ale. Protože nám se tady někde spawnuje, asi v tomhle chrámu, další mytika. A tou je ohnivá. Vezmu to asi místo miníček. Tady máme dokonce NPCčko k tomu, která nám dá biga. A on to někdo sebral. Tady by to mělo v tomhle být, ale on to někdo sebral. Takže bohužel jsme se měli zbytečně. Ale já se jdu dostat sem na další mytiky, potom se vám ozvu. Tak nic, máme tady borca, takže zkusíme zabít borce. To byl on? Asi jo. Jsem si myslel, že se někde schová do těch staveb. Ale už jsme skoro tady. A díval jsem se na internet a Fire mytika se vyskytuje ještě zde. Takže můžeme tam zkusit zajet. A kdyby se to povedlo a tady... Ne, tady někdo už ji používal, takže doufám, že tady nechal... Protože to vždycky padají 2. A nenechal jí tady. To je škoda. Ale můžeme se jít asi zkusit tam toho borca vypnout. Protože jestli nevíte, tak tahle mytika dává hrozné pecky a i na velkou vzdálenost. Takže zkusíme ho zabít.
úplně... Jo, ale teď dostal hezky. Jo, borec sem doplave a je mrtvý. On má takové štěstí, že mám špatný aim s tou mytikou. Jinak by byl už mrtvý dávno. Nenecháme ho vylézt z té vody. Takže kde je Page? Možná by bylo lepší, kdybych to trefil. Tak to si Zborče pomohl, že jsi mi tu zeď zničil. To byla doslova tvoje smrt. A ty si asi čistou náhodou ne. Nikdo nemá tu mytiku, kterou potřebujeme. Že jediná naše možnost, jak ji získat, je získat ohnivou a doufat, že nám ji někdo přinese. Třeba tamhle ten borec. Jenom vykoukni. Jinak tady ta water mytika určitě doporučuji hrát. Je mega OP a vyplatí se. Já osobně ji hraju třeba místo snipy. Protože prostě snipa už. Tady něco je? Co to bylo? Ne, to je další vodní. Škoda, že vodní zrovna máme. Tady má někdo další měl kill, protože tady je rozsypaný loot. A přesně o tom mluvím, nebudu brát tu snipu. Protože ten waterbending je mnohem lepší. A já se jdu dostat sem a ozvu se vám. Tak jo, lidi, už jsem tady. A ano, je tady. Takže máme další mytiku. A to je tato ohniva. Má zase dva útoky. Buď takhle klasický, anebo takhle speciální. Tahle za mě není dobrá. Ale pro video ji seberu. A chybí nám úplně poslední, která se spawnuje tady, ale tady už byla vybraná. A nebo se nikde jinde nespawnuje. Takže půjdeme k anténě zkusit. Nebo můžeme jít případně zkusit ji ještě najít někde. Ale... Jo, boys. Myslel jsem si, že popnu tady to, ale evidentně ne. Tady ještě česta, že by padla. Padla ale fire, kterou bohužel nepotřebujeme. Kdyby padla opravdu ta earthbending, tak bych byl šťastný, ale takové štěstí asi nebudeme mít. A já se jdu vypravit asi tady ji najít. Tak jo lidi, už jsem se tady přiblížil k tady chrámu a doufám, že tam bude a že ji nikdo nevzal. NPCčko tady je, ale doufám, že tady není ani jedna. Ne. Neschovalý tady třeba někde borec, že by ji hodil pod to, protože tohle jsou jediné dvě místa. Nebo takhle jediné dvě místa, které jsem našel, na kterých by se měla 100% spawnovat. Takže teď budeme muset buď zabít borce, který ji má, nebo jí otevřít z česty. A nebo ukončit tohle video, ale bez ní, což nechci. Tak zabijeme tady aspoň borce na anténu a jak si můžete všimnout, tak to dává extrémní damage. Na jakou dálku? Na 80 metrů. A ty borce s tím zabijím úplně v pohodě. Takže si můžeme vzít i forecast. Jinak zatím mám zajímavý loot.
Doufám, že mě nikdo ale nezabije s ním. Protože by se asi divil, co to mám za loot. Ale já jdu najít tu poslední mytiku. Tak jo lidi, jsou proti nám poslední 4 hráči a já ji tady nemůžu najít. Ale... Aha, už jsem chtěl říct, že to bude velký clickbait toto video, ale ne, našli jsme ji. Takže buď můžeme házet takto kameny, nebo si můžeme udělat takto kamennou za terasu. Bohužel se to nedá stakovat na sebe. Ale teďka, když máme takovýto loadout, tu hru musíme vyhrát. Protože poslední 3 hráči. A já mám veškeré tady ty, tamhle jsou hráči. Ale já mám všechny tady ty schopnosti. Ne. Moje štěstí, že hituju zrovna to NPCčko. A tamhle je hráč ještě. Takže víme, kde jsou oba. Ne, to si děláte lidi srandu, že já to tady lootím, běhám. A ona je přitom celou dobu tady venku. Máme ještě pistolku. Asi vezmu pistolku. Protože přece jenom pistolka. Asi nebudu fightit proti ním na close. Protože mám spíš loadout na tu dálku. Takže on na nás míří snipou, to není dobré. Tak to tam nedohodíme. Takže to je nám teď úplně zbytečné. A můžeme zkusit ale vodu. Nevím, ale nechci to challengeovat snipu proti ultině s vodou. Handgunu brát nebudu. A asi jdeme odsud pryč, protože zaprvé jen u nás týpek. A na close nechci fightit. To je to jediné, co mi zbývá teď. Takže zkusíme to rotatnout do zóny a ještě vyhrát tuhle hru. Že jestli vyhrajeme s tady tímto loadoutem, tak to bude extrémní pecka. Zajdem tady napřímo do zóny. Tady k Pílimu, kterého zabili. A asi si buď počkáme, nebo půjdeme tady na kopec. To by mohlo být též výhodné. Tady ta pozice. Uděláme si za terasu a proti nám tady je borec, takže... O ne, zabil mě, ale ubral jsem mu. Takže jo, pro tohle videjko by to bylo všechno. Určitě odebírejte a lajkujte. Čau.